A protestovalo se i v Česku. Do pražských ulic se během dne vydali odpůrci migrace i lidé demonstrující proti rasismu. Oba tábory se odpoledne střetly na Malé Straně. Vzduchem létaly lahve, kameny a dělobuchy. Incident trval několik minut, pak se policistům podařilo obě skupiny oddělit. Další případ řešili na Loretánském náměstí, kde během demonstrace proti islámu vytáhl 21letý muž pistoli na poplašné náboje a vystřelil. Blaničtí rytíři jsou připraveni! Kriminalisté ho okamžitě na místě zadrželi, nikdo při tomto incidentu nebyl zraněný. Blaničtí rytíři jsou připraveni! Blaničtí rytíři jsou připraveni! Blaničtí rytíři povstali! Nejsme žádný přístisráči nebo český kmáni.